tak on měl předpoklad, že to je charismatická osobnost, to jsem potřeboval. A pak je Pilný a viděl jsem, že některý ty úskalí, který teda role kýtala, že se s nima bude prát a že je dokáže přeprát, protože je velice Pilný, což je jeho teda ještě od dob sportování jeho vlastně velmi dobrá vlastnost. A já jsem se vlastně těšil na to, jakým způsobem pak tu postavu se skládá, protože opravdu ty činnosti, co ta postava dělá a v jakém prostředí se pohybuje, to je něco, v čem brácha ani nevyrůstá, ani se nepohybuje. Takže pro mě to bylo strašně lákavý, co z toho vyleze. A vylezlo z toho, to, co jste viděli na plátně. Já jsem s tím moc spokojený. Jo. Děkuju. Děkuju ti, pěkně jsi to řekl. No, řekl jsem si, že tam tak to je práce. Tak to byla první věc, pak jsem si říkal, že musím přijít jako na to, kdo ten bourák je a proč s ním ta manželka zůstává. Čili něco, chtěl jsem tam najít jako něco trošku jako jeho srdce nějaký nebo duši, která se někde možná ztratila, ale že tam mezi ženou a bourákem, jeho ženou a bourákem, že bylo někdy nějaký velký silný pouto a že díky té dceři, že ho zase jako našli zpátky, ale že tam něco muselo být, tak to jsem si tak jako hledal, pátral, o tom jsme se bavili s Ondrou hodně. No, a začal jsem tancovat hned s Markem Zelinkou, kterýmu děkuju za to, že mi takhle pomohl k tomu, že to pak vypadá nějak. No, půl roku jsem chodil k němu, opravdu. Je to pravda. Ale Marek Zelinka je, já jsem i chtěl, přál jsem si, aby to byl on, protože on není tak, že bychom hned začali dělat kroky, ale že jsme hledali ten pohyb a bylo to takový z gruntu dělaný, jo, že jsme na to přicházeli s takový, no, tvůrčí dílny. Ale opravdu to trval dlouho. No, ona se pak ukázala trošku, že to byla i nutnost, protože během toho podzima se nám úplně rozpadl natáčecí plán, protože nás strašně moc zlobilo počasí. A já jsem byl jeden z těch, který tam byl k dispozici pořád. A taky se na mě ten kostým zkoušel. Já jsem původně měl vykastovanou jako jinou postavu a navíc mě do toho ještě neustále tlačila moje žena Bára, že by to bylo fajn, aby jsme se potkali takhle na tom place jako bratři. A tak jsem pak na to kejvnul, ani jsem to dopředu bráchovi neřekl. Já vlastně nevím, v kterém okamžiku brácha najednou zjistil, že toho Elvise jako budu hrát já. A tam se nám trochu prohazovali občas role, protože brácha mě tam začal trošku režírovat. A byly to nervy, ale pak jsem byl za to vlastně rád, že jsem do toho šel. A věřím, že jsem to udělal docela jako ze ctí. A jsem rád, že jsem se takhle vlastně objevil s bráchou i v téhle scéně vlastně před kamerou na plátně. No, ukázalo se, že vlastně jsme dost jako rozdílný povahy. Na to, že jsme jako bratři z jedněch rodičů, tak já jsem víc takový jako anarchistický typ člověka, který hodně věci řeší intuitivně a rád je řeší i vlastně na place. A brácha asi pečlivě a má rád věci připravený. A to se někdy jako křísalo teda, jako, jo, protože já jsem někdy se snažil herce nejenom bráchu, trošku jako vyndat z těch jejich jako domečků a něco třeba rozbít. Ne při každém obraze, který jsme točili, ale někdy jsem si říkal, že to je nějak moc jako hladce a že zkusíme ještě udělat jetí. Prostě jsem do toho vnes ještě nějaký chaos a začlenil jsem do toho třeba nějakou jinou aranž nebo nějakou rekvizitu nebo něco. A s tímhle jsme se občas prali. Je pravda, že jsme měli na přípravu společně, díky tomu se bráchovi posunulo vlastně natáčení Šarlatána méně času, než kolik jsme si vysnili. A řešili jsme i otázku, jestli nemáme to natáčení vlastně odložit o rok, protože ten film je letní.
A věděli jsme, že buď to natočíme prostě v září a na začátku října a chytneme ještě jako tu letní nějakou náladu, anebo že to musíme opravdu v rok odložit, a i to bylo jako na miskách vách, protože jsme věděli, že do toho filmu jdeme ne tak jako sehraný a připravený, aby jsme oba dva měli úplně to nejčistší svědomí, že to pevně držíme a že to nebudeme řešit ještě na place, což jsme pak jako občas jako i řešili některé věci na place. Ale vlastně nakonec jsme našli to, co jsme potřebovali najít, ale měli jsme někdy trochu méně času na to, aby jsme si třeba s některýma věcma ještě trochu víc pohráli, jak já bych si přál, ale ten čas toho natáčení byl neúprostný. No, dobrodružství, no tak velký dobrodružství, tak a to jsme věděli, takže já jsem k tomu přistupoval jako k dobrodružství a s tou pečlivostí, no to je, to se tak jako na mě hází, jako takhle, já si myslím, že to je prostě, já to považuji za normální. Jo, že ve chvíli, kdy mám opravovat auta a naučit se tančit a vím, že to tam bude chvilku, že to teda ale musí být, no tak to prostě chci udělat, že jo, a ve chvíli, kdy mám to auto opravovat, tak musím aspoň vědět, vzít to nějakým způsobem do hry a tak, tak jako já vlastně taky rád improvizuju a když ta situace přijde, tak mi to vůbec nevadí. Ale bylo to dobrodružství a myslím si, že oba jsme věděli, že co chceme a k čemu to má směřovat a že přes spáleniště, přes krvavé řeky jsme to donesli snad k nějaký naší vzájemné spokojenosti. Já ho mám rád od dětství, jako puberťák jsem i chodil na klasik rock and roll band, byla taková kapela, chodil jsem na takovýhle kapely, takže jako já. Já se přiznám, že klasický rock and roll jsem nikdy rád neměl a neposlouchal jsem ho. Já jsem začínal až na tom Big Beatu v těch 60. letech. A vlastně mě trošku trápilo to, že jsem hledal vlastně ty klasický rock'n'rollový pecky, který původně tam měl Petr Jarchovský vymyšlený, že zazněj v tom filmu. A pořád jsem se s tím nějak prál a jak jsem se zanořil do té hudby, tak jsem začal objevovat vlastně styly, který z toho rock'n'rollu vychází a který jsou dnešní, ať už je to právě to rockabilly nebo psychobilly nebo spoustu takových odnoží, kdy ten základ hutné jednoduché, ty jednoduché písničky vlastně zůstává jako i v obsazení těch nástrojů vlastně klasických, jednoduchých rock'n'rollových, ale už ta hudba do sebe vstřebala jako nějaký nový vlivy, včetně punku, anebo třeba i nějakých etnomotivů a tak, že ta hudba vlastně je taková postmoderní a já jsem trošku podobně se snažil dělat jako v tomhle duchu vlastně i dramaturgii toho filmu, že jsem se úplně neupínal na to, aby jsme udělali takový přesně jeden jako jasný, vytyčený žánr, ale tady jsem vlastně na tyhle věci taky nedbal a ty prvky parodický a prvky gangsterky jsem do toho zamontoval podobně, tak jako pak pracoval Roman Holý s tou hudbou a to potkání bylo podobně, jako bylo šťastné potkání se s Veronikou Markovou, která úplně na poslední chvíli, protože byla nemocná, přišla na casting a já jsem si myslel, že ježiš, máme jít, to je ona, protože já jsem furt tu holku neměl. A tak tady vlastně byl spásný nápad, že jsem se mořil s tím pořád, kdo nám tu hudbu udělá a ty autoři, který nám zkoušeli dělat nějaký tyhle rockabilly věci, jak to furt nebylo to ono a moje žena Bára mi řekla, jak jsou zavolat Romana Holýho. Jsem říkal, že ten dělá funky, ale dělá hudební, teda dělá taneční hudbu, jak jsem zavolal Romana Holýho a on nám udělal 13 těchto fantastických jako písniček úplně, tak z toho jsem odvázaný. To pro ten film a pro mě to bylo zázračný, protože ty písničky se mi opravdu takhle v tomhle novém kabátě hodně líbí, takže ty asi pouštím i v autě a je to krásná hudba. Ivan Trojan v novém filmu Ondřeje Trojana Bourák. Příběh fréra, který mu teče do baráku i do života. Je potopa světa a on se dole hrabe v nějakým vraku. A má jediný přání. Jaký přání? Bourák, kterýho má rodina už plný zuby. Máme teď nějakou krizi. Tati! Ale i srdce. Ježiši Kriste, mami, já ti všechno vysvětlím. V kinech od 11. června.